Unboxing. Máme pro vás exkluzivně rozbalování nový čepel Raven a byla o ní soutěž. A my zjistíme, jaká barva byla v tom mystery boxu, když to teďka celý rozbalíme. Tam reportáž, jak jsem to k vám vez. Tady je pár foteček, jak jsem to k vám vez. Nebylo to úplně jednoduchý, bylo to skoro o život. No a tadyhle máme ten boxíček, takže zkusíme se do něj podívat. Co to je za barvičku a zbrusu nová čepel Raven, kterou máme jako jedny z prvních. Máme to my a Salmi. A takhle si to rozbalíme. Tak, Raven, nová čepel Raven. Co mi to nechce? Ukáž. No jo, už to jde. No jo, už to vím, já už to vím, tu barvu. Tmavě zelená. Takže tmavě zelená Raven. Takhle vlastně je to hezky zabalený v tom. Tak si ji vyndáme. Jo, vylítli mi z toho šroubky. Tak. Čepel Raven, nejnovější čepel, hodně mi to připomíná Quest 1, má to malinko víc vybranou tady špičku. Není to tak zahnutý, uvidíme, otestujeme, už se na ní těším, až ji otestujeme. A tenhle ten Raven je vlastně první ochutnávka nový kolekce Salmingu. Tak a kdo nám to vyhrál? Hledal jsem tmavě zelená, takže se podíváme, kde to mám, ten mobil, tadyhle, už to vidím. Podíváme se, kolik máme komentářů, tyjo, 560, haha, to bude chvíli trvat, mrkneme si, zkusím, 540 komentářů. A koho najdu jako prvního? Jasný, projedu všechny, jestli to někde neobjevím. To bude chvíli trvat. Tak našel jsem opravdu jedinýho, který přichází v úvahu. A jediný z vás dal tmavě zelenou. Takže na Instagramu máme jednu odpověď. Na YouTube. Tam nikdo. Na Facebooku. Taky nikdo. Takže jediný vítěz, který tady je Dan Dolejš, Floorball Player 5, a vyhrává tuhle tmavě zelenou. Takže se nám ozvi, jakou by si chtěl. A pravděpodobně pro bráchu nebo pro bratrance, pro Martina Dolejše, vyhrává slevu 25%. Gratulujem. A kdo se chce přijet podívat na tuhle tu čepel, tak v Praze i v Brně už jí máme a přijďte se na ní mrknout. Díky a sledování a kafičko.